V brzké době bude v Kralupech uspokojeno dalších 12 žadatelů o přidělení městského bytu. Právě tolik bytových jednotek vzniklo přestavbou půdního prostoru základní školy Komenského. Ten, kdo dnes přijde do krásných nových bytů, by jen stěží uvěřil, že ještě před několika tu byla stará, nevzhledná půda. Pracovníci firmy Lupa tu odpracovali tisíce hodin na stavebních úpravách. V těchto dnech probíhají na objektu přejímací řízení a vše se připravuje ke kolaudaci. My jsme zastihli řemeslníky při montáži digestoří a kuchyňských koutů. Tam, kde dříve trčely zaprášené trámy, je dnes nová samonosná podlaha, pokrytá vkusným linem či dlažbou. Podle návrhu architekta proudí sluneční světlo do bytů řadou důmyslně řešených vyklápěcích střešních oken. U těch, kde měli pavoucí rej, jsou dnes nové izolační příčky oddělující vkusné koupelny se sociálním zařízením. Zároveň z byty bylo nutné vybudovat postranní schodiště. Výstavba půdních bytů ve škole Komenského představuje významnou investiční akci města. Další bytová výstavba bude realizována v bývalé mateřské škole Mars v Lobečku.